Už kdo to zase sem. Jako vážně? Já už vím, kde jsem. Otec mě tady nechal, protože mě bude hlídat ta jejich máma, nebo to, kdo to je. Mám docela hlad. Hele, tam je nějaká mapa. Asi je mycky. Mohl bych se tam zkusit dostat. Ale já nejsem moc horolezec, takže to jenom zkusím. Mami. Snažil se s ní ukrastnout moji mapu? Proč? Když jsem ti zachránila život. Tak odpovíš mi? Promiň, no... Já vůbec nevím. Jenom... Mě to zajímá, co tam je. Co to je za mapu? Do toho ti nic není. Ale mě to vážně zajímá, tak prosím tě, pověs mi to. Ne, já musím providět holky. Stavej, čupky, už je ráno. A s tím divným uchylem. Takže... Omlouvám se. Neva. Nazval jsi mě úchyl? Co? Jo, nazval jsem tě úchyl. A víš proč? Protože nemáš být v našem holčičím pokoji. A co tady ještě vůbec děláš? A proč tady furt seš? Proč tě nevyzvedli rodiče? Ale mám tu zůstat, ani nevím kvůli jakým důvodu. Já to možná vím. Řekni. To by to ještě nedošlo? Tvůj táta je kriminálník. Pozval tě sem, protože věděl, že tu bydlím a musel na to určitě nějak přijít. Třeba nám sem dal nějaký mikročip nebo co. Ale vím, že ten tvůj táta mě chce zabít. Což já nechci. Ale snažíme se vyřešit záhadu, proč zabil tu ženskou. Tak to mě bude muset vysvětlit. Tvoji rodiče tu bohužel teď nejsou. Tak to mě vážně štve. Holky, pojďte na snídani. I ty, DJ. DJ? On se vážně tak jmenuje? Jako děláš si ze mě sakra srandu? Jako proč se tak jmenuje? Je to snad tak důležitý? Jdem. No, a proto ho tady musí mít ho na hlídání, tak asi. Dobře, a nechtěla jsi jít náhodou před 50 tisícma miliony sekundama jít nalíčit? Jo, díky, Micko. Promiň, já jsem ti řekla, Micko. Já vím, že to nesnažíš, Izabela. Tak to jméno jsem v životě neslyšela. Sakra. No, výborně. Jinak, holky... Sakra. Budem to muset vyřešit. A sakra, to není soukromý. DJ, mohl bys... Odmítám. Proč? Ale to není... Je to naše práce. A ty sem do toho montovat prostě nebudeš. Mám z tebe docela strach. Au. To si vypije. Au, seš normální. Ty já tě... Holky se neperou.
Ale my zase můžeme brát tebe. Takže být s tebou. Dám si bacha, do čeho se pletu. Navíc až nějaký divnej. Kdož mě má ještě dojedeno? Ježiš, pardon. Vždycky to do sebe tak nahází někteří. Tak pospěš si s tím dortem. Strašně jsi ho chtěla a teď ho tam necháš. Dobře, ale pamatujte si, že jídlo se jí pomalu. A dobrý proces, když se to sní rychle. Tak já to DJ, ještě jednou. Nech tu moji mapu, jasné? Teď mě to říkáš nějak klidně. Nechápu, jsi na mě taková divná a teď jsi na mě nějaká milá. Protože chci, aby to nechal být.